Krásný den, já se jmenuji Lucie Krauzová a chtěla bych vám představit projekt Vídej na chutí a Vraťku Janovskou, která za tímto projektem stojí. Vídej na chutí organizuje společné nákupy u farmářů, a to toho, co je zrovna aktuální. Takže v létě u českých farmářů, v zimě u řeckých, mají skvělé citrusy a avokáda a podobné věci a výborný olivový olej. Nakupovala jsem u nich už loni. Kromě toho byla Vraťka absolventkou mého kurzu Staňte se finanční ředitelkou svého podnikání na přelomu let 2021 a 2022. A protože Vraťka byla plná studentka a já jsem během kurzu pozorovala, jak jí to jde a jak se u ní mění přístup k jejímu podnikání, tak jsem poprosila, jestli by mohla nasdílet i s vámi, co jí kurz přinesl a jaký to v jejím podnikání pomohlo. Ahoj. Jsem moc ráda, že jsem mohla projít kurzem od Lucky, protože než jsem Lucku znala, tak jsem měla čerstvě založený SROčko a největší strašák pro mě byly finance. Říkala jsem si, pane bože, jak to budu řídit. Tak jsem začala googlit a vyskočily na mě kurzy od Lucie, kurz pro finanční ředitelky, jak vlastně zkrotit svoje finanční plánování, tak to bylo jak dar z nebes, protože já a finance a tabulky si moc nerozumíme. Takže jsem se nadšeně přihlásila a kurz přečil veškerá moje očekávání. Nejen, že jsem se přestala bát tabulek a financí, ale hlavně jsem zjistila, že ukočírovat celý řízení firmy mi stačí ve dvou tabulkách. Wow! A co bylo dalšího skvělého, že v podstatě je to všechno intuitivní. Lucie z toho nedělá žádnou vědu a je to opravdu snadný a jednoduchý. A od té doby, co se znám s Lucí, tak je pro mě finanční řízení ve firmě vlastně radost. Takže všem vřele doporučuji a jsem nadšená, že takovýhle kurzy existují a jestli váháte, tak neváhejte, jděte do toho, opravdu to stojí za to. Díky, Lucie. Jestli chcete také získat větší moc ve svém podnikání, podívejte se na stránky kurzu luciekrauzová.cz/kurz2022 a já se budu těšit na viděnou, buď to přímo v kurzu, nebo kdekoliv jinde, kde na sebe narazíme. Mějte se krásně a ahoj!